páni učitelé, rodiče, prarodiče, vážení hosté, dovolte mi zde přivítat vás v prostorách Zlínské malé scény. Vítáme vás na slavnostním ukončení letošního školního roku a předání vysvědčení žákům 9. ročníků základní školy Komenského 2. V průběhu dnešního odpoledne zhlédnete pestrý program, který si pro vás připravili naši deváťáci ve spolupráci se svými třídními učiteli. Find the lovers of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Well, come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Hey boy, let's not talk too much. Like you.
vychovatelům za čas strávený na naší škole. Děkujeme paním učitelkám z 1. stupně, ve kterých všechno začalo. Díky nim ujme základní činnosti, jmenovitě paní učitelce Ordeltové, Moučkové a Kovaříkové. Prosíme na pódium paní učitelku Vajsovou, která nás připravila na 2. stupeň a stmelila náš kolektiv. Dále děkujeme učitelům z 2. stupně, ať za stále nebo pouze suplované hodiny. Prosíme na pódium a děkujeme panu řediteli za suplování v hodinách chemie a stálý dozor po celou školní docházku. Za přípravy na školní akce, hlavně za letošní ples a hlášení rozhlasu v posledním roce. Dále paní Fila za 4 roky v českém jazyce protrpěné věčnými dotazy. Cituji. Můžu sedět tady, nebo pojďme se dívat na film. Taky děkujeme za hudební výchovu. Paním učitelkám z anglického jazyka, konkrétně paní Hujíkové, které zároveň děkujeme i za hodiny zeměpisu a trpělivosti hledání na mapě kontinentu, a paní Hrančíkové za krásné známky za esej Harryho Pottera a za v uvozovkách vzorný dozor u testů. Dále děkujeme paní Švelíkové za dějepis a pomoc s přípravou na přijímací zkoušky. Děkujeme, že jste nás nechala projít, i když 98% třídy dostali z prezentací za 5. Dále paní Omylkové za občanskou výchovu a za hodiny francouzštiny a naučení hovězí klobásy a nepromokového pláště. Za chemii děkujeme paní Kachlové za předvedení takzvaných homoušků a 2 hodiny strávené posloucháním sirén z YouTube. Dále děkujeme paní Novotné, které zároveň i za výtvarnou výchovu v 7. třídě a za vyspělost, za trpělivost v časování sloves. Dále děkujeme paní Hladké i za němčinu a tělocvik holek, kdy si každou hodinu opakovala fráze, cituji, nebaví tě to? Tak necvič a běž dom, že tady má výperu. Pana Šimra, který to s námi není, za tělesnou výchovu kluků, kteří ho považovali ovšem za nejlepšího kamaráda v tělocviku. Panu Hrančíkovi za informatiku v 9. ročníku a zpříjemnění hodin a pici.
Němčinu děkujeme i paní Brhlové za seriál Bedelor. Také děkujeme paní Kročové za němčinu a tělocviky, obohacené padákem ze školky. A za všeho nejvíc, ale chci poděkovat našemu panu třídnímu Jiřímu Šeflovi, který s námi všechny 4 roky přežil, tak nějak ve zdraví. A i když byly problémy, za pár měsíců, možná let, se budeme pousmívat nad tím vším. Také za ukázkový operní zpěv v přírodopise a připomínání slev v Kauflandu děkujeme náčelníku. Je to uzené. Dále děkujeme panu Chvaščovi za sportovní výchovy a nechutnosti ve videích o našem těle. Dále děkujeme panu Vybíralovi za zeměpis v 6. třídě a odpovědi před testy. Panu Šiškovi za hodiny fyziky a za vysvětlení slova YouTube. Michaela Pětíková, reprezentantka aerobiku naší třídy. Martin Cedidla, nejoblíbenější žák pana Šefla. Ondřej Daniel, naše kočička a nejmazlivější člen třídy. Chlapák. Jan Danzer, nejčastější otázku. Můžete to prosím zopakovat? Tereza Fučíková, pěškobus nezná, všechno autem. Jan Helebrant, hruštička naší třídy. Martin Kaláč, nejvěrnější žák naší školy. Milan Knedla, nejvtipnější kluk z jiného světa. Matěj Kočica, oblíbenec paní Hujíkové.
Rozálie Kočicová. Není věta, ve které by neměla poslední slovo. Barbora Macháčková. Make-up je život, bájo. My víme. Vlastimil Maliňák, milovník vesnic a starších žen. Daniela Nečasová, nikdy před ní nevytahujte svačinu, přijdete o ní. Filip Němeček, náš zrzavý beránek. Beata Obdržálková, zvenku anděl, zevnitř ďábel. Viviana Pavlíková, já to neumím, ale testy napsala za jedna. Marek Rychovalský, mazlíček třídy. Adam Rudl, jestli chcete někoho vyprovokovat, napište Adámkovi. Martina Růžičková, nejvíc stresový člověk. Tobiáš Slovák, fotbal na prvním místě. Jakub Somberg, naše třídní modelka. Natálie Urbánková, nízké ponožky mi mamka ještě nedovolila nosit. Michal Vyšenka. Michal, ničitel sedadel v autobusu. Lukáš Vítek. Lukáše ve škole nehledejte. Zuzana Vlčková, není měsíc, co by se nezranila. Kristýna Vlková, nejlepší kamarádka paní Hujíkové.
odpoledne se pomalu šíří ke svému konci. Prosím ještě jednou pana ředitele o závěrečné slovo. Takže po vystoupení skupiny Honzy Nedvěda, nepřipadá vám tam pan Šiška jako Honza Nedvěd? Já jsem to zjistil z té první řady a je to opravdu podoba jako vyšitá. Takže dovolte mě několik slov na závěr. Na závěr bych chtěl poděkovat všem, kteří se zasloužili o toto úžasné odpoledne. Poslední mé slovo musí patřit vám, našim absolventům. Říká se, sejde z očí, sejde z mysli. Já však doufám, že to nebude náš případ. Rádi bychom se, a nebojím se mluvit i za ostatní učitele, i v budoucnu s vámi setkávali a zavzpomínali si společně na staré dobré časy prožité na této škole. Neradi bychom zůstali jako matná vzpomínka a proto doufám, že na nás budete vzpomínat jako na bezva školu. A z tohoto důvodu neříkám s Bohem, nýbrž nashledanou.